Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes vám chci představit stroj SARL 42. Že vám tohleto nic neříká? No, věru, nedivím se. Jedná se o Francouze střední tank, sběratelské vozidlo na čtvrtém týru. Pokud byste jej chtěli zakoupit, tak musíte kliknout nahoře na položku obchod a v tom levém menu zvolit třetí položku od spoda, to znamená sběratelská vozidla, no a pak už na Francii. To je první věc, proč tenhle ten stroj asi nepotkáváte, no a ta druhá, rovnou to vysypu na ten stroj, je, že on nemá na první pohled vůbec, ale vůbec dobré parametry. Ovšem tenhle ten stroj strašně, ale strašně klame tělem. K tomu se postupně dostaneme a třetí důvod, když bych to měl vzít, jako, že sběratelské vozidlo, jakože špatné vlastnosti nebo špatné parametry, tak dle mého je neskutečně ošklivý ten stroj. A vím, že spousta tankistů i na to hodně dá. Takže SARL 42, co to je za pohybovadlo? Za prvé, máte k dispozici několik, celkem pět děl, ale my si rozklikneme jenom to pětkové a dvě čtyřková děla. Máte tedy jednu 47 mm, pak 75 a další 75. No a když se kouknete na první dobrou, tak vidíte tady 75 a 74 mm se základní municí 92 na goldu. To můžeme okamžitě dát pryč. No a pak tady zbyde druhá 75, ta má 100 mm, průbojnost se základní municí, to není už jako vůbec zlé, ale katastrofální poškození za minutu. 1222, to je příšerné. To je vážně příšerné. Takže dáme pryč. No a pak tady zbyde velmi zvláštní dělo. Velmi zvláštní dělo, 47 mm, co má průbojnost se základní municí 106 mm, což je nějaká třetí nejvyšší průbojnost mezi čtyřkovými metky. Ovšem miniaturní alfa poškození 55. Přece jenom u týru 4 u středního tanku už čekáte něco víc. Je to jasné, já bych také čekal. Na druhou stranu vy střílíte docela rychle, ovšem nebudeme si nic nalhávat. Jako to poškození za minutu je pořád nic moc. V porovnání tedy s tím jakoby topovým dělem je to o hodně lepší, ale i tak jste mezi tou spodní třetinou těch čtyřkových metek, jako není to dobré poškození za minutu. No ale tenhle ten stroj se ani tak jakoby nehraje na poškození za minutu, nevím, jestli se to takhle dá říct. Zkrátka, on i přesto, že má tak bídné poškození za minutu, nebo nedobré, tak ono to funguje. Vydáváte za 55, já tady v podstatě se 100% posádkou, bratry ve zbrani, ventilací nabím 2.02, sekundy. To je prostě kulomet, vystřílíte pořád, ulupujete, no a ono dost často, než se třeba nepřítel stačí zpamatovat, tak vy mu tam dáte za 150, za 200 a zase zajedete. Navíc to dělo se chová velmi dobře, přesnost 0,36, já si myslím, že je to ještě méně. Podívejte se na ten čas zaměření, 1,9 desetin sekundy. To strčí do kapsy spoustu strojů, spoustu těch čtyřkových medek, které mají daleko lepší poškození za minutu, ale to je v podstatě jenom uměle vyhoněné číslo, protože oni třeba netrefí, neprobí, ale vy máte tu průbojnost a vy máte to chování děla. Mimochodem, nevím, jestli jste si všimli, asi určitě jste si všimli, tenhle ten gun, tohleto dělo nemá goldovou munici, vy máte jenom APčka a pak máte Hčka, na která já jsem absolutně rezignoval, na to jsem se vykašlal. Takže mám tady 105 APček a myslíte si, že se to nedá vystřílet? Vystřílet se to dá úplně bez problému. Vy v podstatě budete mít bitvy, standardní bitvy, kde vystřelíte 30x, 35x za bitvu. Nebyl problém u mě třeba vystřelit i 60x, 70x, to si možná i ukážeme. Takže to bylo dělo, minus 10 stupňů sklopení děla, žádný problém. Zdvih 18, to se asi dá nějakým způsobem přežít. Navíc díky tomu, že nemáte goldovou munici, tak vy ušetříte, vy prostě vyděláte. Ale já musím říct, že
nějak zásadně, že bych potřeboval goldit s tímhle strojem, že bych poptával ten gold, to ne. Ne, je to, a zase se trošku posunu dopředu v téhleté recenzi, tenhle ten stroj je tak ošklivý a tak vlastně těmi čísly, podle čísel, tak jako špatný, že by to vůbec nemělo fungovat, ale on je ten zase důkaz, taková ta, takové to, takový ten tank, který vlastně porušuje všechna pravidla, protože ono to dohromady nějakým záhadným způsobem funguje. Z hlediska HP 540 to není zase nic, co byste měli oslavovat. Pancíř moc tady nehledejte. Mobilita zase, vy máte strašně málo výkonný motor, vy máte strašně špatný ten přepočet počet koní na tunu, ale já jsem si tady dal turbo a drandí mi to 44. Jako není to největší rychlík mezi čtyřkovými metky, ale 44 je v pohodě, vy si prostě dojedete kam potřebujete, nebudete tam první, ale dojedete tam. Dozadu pak minus 18 nebo 18 km s turbem, to znamená v základu 16. Co je problém u tohle stroje, tak je určitě otáčení. To je až neuvěřitelné, jak on je to jakoby špatné. Ten podvozek se otáčí možná vůbec nejpomalej ze všech čtyřkových metek. Věž ta je nějaká průměrná nebo lehce podprůměrná. To je pravda, ale vy si nebudete většinou obtáčet nějaké stroje. Vy prostě budete třeba snajpit z dálky nebo využívat nějaké škvírky a podobně. Dohled, no ty brdio, 330 metrů, to také není na pochvalu, spíš antipochvalu. Zase je to podprůměrná hodnota. Takže jsem tady dal bino a jsem v pohodě 440 metrů. A nestarám se. Spotřební doplňky, klasická opravárenská sada, lékárnička, automatický hasičák, tedy klasická trojička. Munice, to už jsme si specifikovali. Přičemž náboj za 35 kreditů, nejde to paráda, nebo granát, super. No, vybavení, už jsem jmenoval to turbo, jakože ten stroj se skutečně hýbe s tím o moc lépe, sluší mu to turbo, to doslova. Bino už jsem jmenoval, ventilace pro zlepšení veškerých dalších náležitostí, s tím, že v podstatě tady z toho si myslím, že nic není, co by bylo zajímavé pro tenhle ten stroj a že tenhle ten setup je naprosto dostačující. No a pak ještě posádka, ta je čtyřčlenná. Už jsem zmiňoval bratry ve zbrani, to byste měli mít. Velitel žárovka, pak tady mám u velitele ostříží zrak a nemám tady prostorovou představivost, takže ten dohled by mohl být ještě v podstatě lepší. U střelce jedu tady na kanonýra, to je určitě jistota toho, že budete zapalovat ono samo o sobě, jak prostě pálíte, tak různě zapalujete nepřítele, občas nějaká ta munice padne, takže to můžu jenom doporučit a to ostatní už v podstatě nepotřebujete. Ale jak říkám, tohle je zase takový ten, taková ta hříčka přírody. Je to ošklivé, vlastnostmi je to prostě bída, ale uvidíte v těch replayích, uvidíte v těch bitvách, že ono to dohromady funguje. Já musím říct, že strašně mám rád tyhle ty stroje, které totálně klamou tělem a nejenom tělem, ale prostě těmi čísly. Vy půjdete někam na Tankopédii, já nevím, TankGG a já nevím kam. Vy si budete porovnávat ten stroj, vy ho budete zkoumat a vy si řeknete, ježiš, co je to za šrot. Ale to by byla chyba. To by byla chyba dát na ten první dojem, protože tenhle ten stroj dokáže velké věci. No a už ho nebudu tak vychvalovat. Já myslím, že je čas se podívat na ty replaye. No a tady už máme tu nejzábavnější část recenze, to znamená začneme s bitvami. Mám připraveny dvě bitevní ukázky. První na mapě Útesy, pětkový matchmaking, takže nic moc. Ale s tím si Sarl 42 se svým dělem, se svým rychlopalným dělem dokáže poradit. Což se ukáže v následujících chvílích. Je tady proti mně Lux na tom středu, to není úplně nepřátelský stroj, který bych chtěl potkat. Přece jenom ten zásobník je mocný a třeba bych ho dal, nebo možná bych ho dal, ale stalo by mě to hodně hápek. Je otázka, když si najedete tak, aby Lux na vás úplně nemohl, anebo jste ho nějak překvapili, tak pak to dělo může hodně promluvat. Vidíte, že Lux mě nečekal, takže já mu to tam dám, loknu si ho. Jedna rána, druhá rána, třetí rána, čtvrtá.
On mě teprve teďka střílí, měl problém je zaměřit. Čtvrtá, pátá, šestá. A jde. 409 poškození, nebezpečný stroj ze hry a já jsem přišel o kolik? Jakých 80 hápek. Takže zatím všechno podle plánu. Tamhle M7, 335 metrů, kraj mi tam, no, spíš tak uždibuje, jako když ukrajujete z jablíčka, ale proč by ne, 517 damage zatím, není kam spěchat, je to 3-2, nechci, aby mě tady ta Artina hlavně dávala. Spodnul jsem si tam toho Cruisera, takže z ní mám assist, to jsem také rád. M7 si mě tady už všímá, to není úplně to, co potřebuji, ale hlavně nedostat a hrát to trošičku safe. Artina už si mě začíná všímat, nebo to tam někdo střílí z toho kopce? Nevím, každopádně chci tady zachránit tu kačenu, která najela hodně jolo, bohužel se mi to nedaří a bohužel se mi nedařilo ani pořádně trefit tu M7. Mohlo být už po ní, ale hold nezaměřil jsem tak důsledně. Mám stejně heavy spot, takže to jsem také samozřejmě rád, ale potřebuji vyřídit tu M7. Stejně heavy další spoty, proč by ne? Teď jak jsem tady vyjel, koukám, aha, čihá, objeven, ale já jsem byl také objeven, takže hádám, že M7 si mě bude chtít dát za to, co jsem jí tam prováděl a tak rychle tady scháním cover, plot, skála tady. A za ní se schovávám, M7 už je pro mě na ránu, takže vyřizuji nakonec tuhle záležitost, druhý kill a to je situace, ve které se chcete ocitnout se Sarl s tímhle s tím rychlopalným dělem. To je jedna heavy, vůbec neví, či je, jedna, druhá, třetí, čtvrtá a je to v kapse 8-4. Tamhle čihé spotuji, dobře, ono mě také, to není nic moc překvapivého, ale koukám, že M8A1, takže další papíráček je tady. Dávám tu jednu, kdyby náhodou se ujala a pak doměřuji teprve tu druhou. A chudák v M8, bohužel s tím už nic neudělá. Valentine AT, já se nechci tam vystavovat nějaké té M10 na tom balkonku, takže čekám si spokojeně a trpělivě, až Valentine AT zajede, což se také stalo. On se na mě otáčí, ale není mu to nic platné a i kdyby, možná vystřelil, nevím, ale i kdyby mě trefil, tak by mi to bylo jedno, protože už jsem ho chtěl dodělat a za to poškození mi to stálo. M10, tam byl jeden cinkanec, nevadí, další rána, co podle mě netrefila, ale přesto tam prošla. Matilda, potřebuji trefovat ho na ten zadek, on navíc, jak je tam naulovaný, tak to není úplně pro mě ideální. A hledám tam místo, je tam ještě někde skála, ale to byla také dobrá šota. Nevadí, každopádně každé dvě sekundy mu tam sypu jednu ránu za druhou. A o tom to přesně, a podívejte se, kolik já už jsem vystřelil munice. Kolik jsem vystřelil munice, to je neuvěřitelné množství. Čihe, zkouším tam takový jako nějaký pixel bradavice shot, ale nevypadá to na úspěch. A hlavně všímám si, že za Čihé je někde ta Artina, ten lev. Takže už se tak nějak postupně směřuji s tím, že z Čihé nic nebude, ale tu Artinu bych rozhodně mohl trošku pocuchat. Navíc spousta mých kolegů, jak jsou to ty loutýry, tak ani dopředu nečeká, kde je ta Artina, tohle to neřeší, řeší prostě až když se ta Artina spotne. Takže já už tam posílám jednu, druhou, můžu si to dovolit, protože za chvilku mám znovu nabito, takže kdyby se spotla. A vidíte, že možná jsem jí nějakou tu ránu dal a nakonec ještě dodělám ještě jednu, perfektní, a tady tu už nestíhám. Na útesech to bylo fajn, protože pro Sarl 42 to znamenalo tankistu hrdinu. A co dál? Dál upozorňuji a zdůrazňuji znovu v pětkách 1759 poškození, 4 kily a krásných 888 base expů. Kdybych si to chtěl vymyslet, tak ani takhle krásně to neudělám, takže to mě také potěšilo, ale hlavně se čtyřkou v pětkovém matchmakingu a není to úplně neobvyklé, já neříkám, že po každé budete mít 17 damage, to určitě ne, ale jako je to čtyřka, se kterou není problém ten litr si zkrátka dát. 60 výstřelů, 60krát jsem vystřelil, bitva trvala 6 minut 4 sekundy. To je prostě totálně ujeté, ale baví mě to. 440 ještě asist, vyděláno přes 28,5 tisíce kreditů čistého.
Proč? Protože opravy, směšně levné, munice, 60 výstřelů, 2100 kreditů. Dovolte, abych se zasmál, to prostě nešlo jinak. Takže přes 28 000 kreditů vyděláno, samozřejmě, když budete mít nějakou, třeba ne takovouhle bitvu, ale poloviční, pořád si odnesete, co já vím, 15, 17, 18 tisíc, to je prostě paráda. Takže první ukázka za námi, půjdeme na druhou. Tak a druhá bitva, a vlevo dole, co píše ten Marder, vidíte? Ultra Mongoloid Idiot Team, něco takovýho. Ještě o Marderovi uslyšíme. Ne, tohle to není další díl největších zmetků, i když možná malinkou ukázku tady mít budete. Každopádně mapa doly, čtyřkový matchmaking a trošku jsem byl možná až moc hladový po poškození, protože měl jsem tady tak, jak jsem úplně neměl, BT7, dobře do mě. Naštěstí jsem cinkal, říkám si, no fajn, začalo to dobře, víceméně máme to tady pod kontrolou, nebo ne? BT7, dobře, už po mně Marder střílí, teď jsem dostal od nepřátelského Mardera za 107. A najel jsem si tady jako úplný hlupec, takže tak nějak jsem doufal, že se nepřítel asi povraždí sám. No, ten Lux, co, dal mi něco, já mu nedal nic. Nepřítel si na mě tady vyjede, jej, to jsem najel úplně na jantara. Ještě dokonce dostanu munici, střílím na automatiku. Ještě tam něco ostatní udělali, takže jsem měl nějaký ten assist. BT7 mi tam zajela a Lux je tady. Přece jenom mohl bych ho trošku vycukat. Další rána, dobrá, jsem v pohodě, další rána, jsem v pohodě. Tak alespoň něco jsem s tím udělal. No a vidíte, že Marder, ten se nevzdává. Hlavně, že idiot Mongoloid Team, nebo co to tam psal. No hold, vidíte, že i my, kteří hrajeme, no, jsme téměř nuceni hrát ty lootiery, kdo chce třeba sbírat MK, nebo si chce vyzkoušet každý dank, nebo je poctivě expit, co já vím, tak co musí zažívat, protože taková jako duševní potrava je tady jako velmi vydatná. Někteří jedinci se obnaží více, než byste si přáli. Každopádně já tady mám práci. BT7 se jde dolů. Nevypočítal to dobře. Já mám 700 nastříleno, 400 asist, jako už v této chvíli je to v podstatě pro tu čtyřku docela v pohodě bitva. Mimochodem, víte, jak mě těšilo, že ten Marder do mě střílí a já mu nic nedělám? Víte, jak neskutečně ho muselo vytáčet, že ten kravaťák, do kterého střílí, že se na něj ani neotočil, že mu nic nenapsal do chatu, že po něm ani nestřílel, tak jsem se samozřejmě podíval, ale věž jsem neotočil, nepsal jsem mu nic do chatu, nestřílel jsem po něm, nejel jsem za ním, abych ho nějak strkal. Víte, jak ho to neskutečně muselo štvát? To je mimochodem to, co já pořád říkám v těch zmetcích. Vždycky, když narazíte na nějakého takového hňupa, tak prostě vůbec si ho nevšímejte. Jako kdyby nic. Hrajte si svoji hru. Jemu už toho moc dneska nezbylo. Už může jenom takhle jakože škodit. Strašně ho to muselo štvát. Úplně jsem si říkal, paráda. To je taková paráda ho takhle mu prostě duševně pouštět jeho mozkovou žilou, která byla asi hodně tenká. Teď už tam jenom stojí jak trubka. Já si hraju svoje a dvojnásobně to těší, že on nebude úspěšný se svou predikcí, že máme nějaký špatný tým a podobně. Každopádně věnujeme se bitvě. Přijel jsem na kopec, můžu si tady bez problému zapnout bino. Svítím si to tady, podívejte se, není problém loupat nepřítele. Štuk 3B, předtím ten Lux. Zkouším jednu za druhou, někdy to vyjde, někdy to nevyjde, nevadí. Ještě ten Lux tady. To mi úplně nevyšlo, nevadí. T28, perfektní, 300 metrů. Sice jsem se rozsvítil, ale jsem tady safe. To poškození pak najednou parádě naskakuje. Samozřejmě nějaký Marder. To bych se nechal líbit, to by bylo probití každou ranou. Ale
jak se říká, nemusí pršet. Stačí jenom, když Matilda nebo z Matildy kape. Tak, dopnul jsem Matildu, teď ještě T28 prémiová. Paráda, třetí kill. Zbývají už jenom 4 stroje. Ale už jsou tam dost za skalou. Kdybych jako byl hodně, řekněme, na poškození, nebo poškození chtivý, asi bych si jel dolů, ale zase už bych toho moc nestíhal. Už je nás tam hodně. Já zase nejsem úplně ten nejrychlejší stroj. A tady už prozradím, že už jsem toho moc neudělal, respektive nic. Závěrečná tabulka, mapa Doly a Sarl 42. Co s tou rychlopalkou jsem tady provedl? Nakonec něco jsem nastřílel, za to jsem dostal tankistu hrdinu, ještě za to medaile spojenec, protože prostě střílíte po čemkoliv, každou chvíli máte prostě nabito, zaměřeno a můžete spustit tady tenhle ten ohňostroj. Nakonec 1577 poškození, 3 kily, 872 base expu. Neříkám, že po každé budete mít M-ko, ale rozhodně s tímhle tím strojem není problém nastřílet tisícovku poškození, což si myslím, že na čtyřku je moc pěkné, protože kolikrát s těmi čtyřkami nejste schopni toho až tolik udělat. Ale tady v podstatě bez ohledu nějak na tier, neměl jsem nikdy pocit, že bych prostě aspoň nepříteli to hodně nestížil, samozřejmě byly špatné bitvy, hrozné bitvy, ale i tam jsem prostě dokázal tomu nepříteli to znechutit a třeba tam mít 2, 3, 4 kily, i když třeba nebylo tolik poškození. A nepřítel měl co dělat, ta rychlopalka prostě za chvilku, jako každé 2 vteřiny se mu ukáže na obrazovce červená, prostě že dostává, není to úplně příjemné takovéhle rychlopalce čelit. 45 výstřelů, takže o něco méně než v minulé bitvě, i přesto prostě ta kadence střelby neuvěřitelná. A skoro 28 000 kreditů čistého. Opět doplnění munice, 1575 kreditů za opravy vozidla 1100, úplně směšná záležitost. Já myslím, že je jasné, jaké bude mé hodnocení Sarl 42. Je to příšerně hnusné. Je to fakt jako odpudivě hnusné, až je to vlastně krásné. To je něco jak, když bych to přirovnal nějaký ten francouzský buldoček, že jo, má to zmáčknutý ten ksichtík, uši tomu stojí a přitom je to tak ošklivé, až je to hezké. Tak Sarl 42 na Francouz, tak mi to napadlo, tak je něco takového podobného. Nevybírejte si to topové dělo. Byla by strašná škoda, kdybyste přišli o tohleto flusátko, které prostě nemá gold a tím je to pro vás vyřešeno. Kdo je opravdu jako goldu prost, tak musí jít do tohle stroje s tímhle s tím dělem a za mě je to velká zábava. Jasně, kdyby to mělo o 5-8 km za hodinu maximálku větší, byla by to ještě větší paráda, ale myslím si, že tady vám nic chybět nebude. Relativně rychlé to jako je, nebo relativně pohyblivé, pancíř, no, ten to moc nemá, ale co víc potřebujete, prostě to dělo píše a to je to nejdůležitější. Takže snad jsem vám pomohl s tipem na další takový low tierek, který, řekněme, téměř vůbec nepotkáváte na bojišti a když ano, tak tam mají lidé to špatné dělo, to vlastně, které není vůbec zábavné, které je prostě jako u spousty dalších low tierků. Ale tohleto dělo, to jen tak někdo nemá a byla by skutečně škoda, kdybyste si to s ním nevyzkoušeli. Takže pokud jenom trošku dáváte šanci nějakým low tierkům, občas si s tím chcete zablbnout, tak Sarl 42 rozhodně mohu doporučit. Tak jo, to je všechno. Doufám, že se vám recenze zamlouvala, že pro vás byla užitečná. Pokud ano, jako vždy, like, zazdílet, odběr, zvonek, to všechno potěší. To je jasné. To je vše. Díky za pozornost, mějte se a já se budu těšit u replayů, návodů a samozřejmě, že recenzí s vodkami.